Ahoj všem. Já děkuji za skvělou první část. Naše hosty už jsem představila, Marisí, Jakub Nožička a Michal Tomes, takže Checking Pong Nouvelle Prague / Rock for People. Showcase. Ví někdo, co je showcase? Výborně, Kužel a Bára ví. To je docela dobrý už začátek, že už máme aspoň někoho, i to se zvedá. Showcase, já nemám moc ráda takové ty učitelské definice, ale snažila jsem se aspoň nějak to anglické slovo převíst teda do češtiny. Je to přehlídka, v našem případě je to hudební přehlídka, většinou spojená s nějakou hudební konferencí. A také workshopy nějakými dílnami. Je to tady něco, co by vám mohlo povést se dostat na ten festival, kam byste chtěli, nebo se dostat do nějakého klubu, případně se dostat ještě dále, a to třeba do zahraničí. Dneska si pár těch showcaseů, které jsou, ono jich je čím dál více, dokonce je samozřejmě i v České republice, o kterých budeme mluvit více. Ale nemusíte se orientovat jenom na ty české, můžete vyrazit dále, hlásit se na ně do zahraničí, což je samozřejmě takový ten ideální případ. Já jsem jich vyjmenovala tady jenom pár, vzhledem k tomu, že máme na všechny vás registrované e-maily, tak když budete mít potom zájem, tak vám rozešleme další informace k jednotlivým těm částem, které tady dneska probíráme. Ale možná, že bychom si hned v úvodu představili alespoň několik těch akcí, které jsou buď v blízkosti právě České republiky, nebo alespoň mají nějakou vazbu na Českou republiku, ať už, že se o nich píše u nás, nebo tam i výjíždějí naše kapely. Vezmeme to podle abecedy. První, Budapešť není daleko. Minulý rok první ročník byl Budapešť Rytmo. Takže kam se můžete, je i open call, takže můžete se hlásit. Rozhodně stojí se přinejmenším tam jet podívat. Jedná se minulý rok, pokud si pamatuju dobře, to byly dva dny. Byly tam další workshopy, přednášky o tom, jak si počínat při prezentaci, jak se dostat na festivaly. Můžete se tam setkat s odborníky celého světa právě díky tomu a showcaseům, nebo kvůli tomu jsou showcasey také dělané. Jsou dělané proto, abyste se setkávali nejenom se svými kolegy, hudebníky, ale hlavně s novináři, se zástupci všech vydavatelství nebo dalších festivalů, abyste se poznávali a abyste navazovali vazby, protože celé tohle muzika a ten hudební biznis je samozřejmě o dobrých vazbách, což jistě i předchozí hosté potvrdí. Ostatně to jste i slyšeli, jak to šlo z Glastonbury. Czech Music Crossroads, o těch promluvím trochu později, protože já tady sedím na více židlích, nejenom, že jsem součástí frontmana.cz a že píšu o muzice, ale také jsem součástí týmu Czech Music Crossroads, které patří v podstatě ke Colors of Ostrava. Další je Checking, který nám za chvilku představí Mary. Checking spadá pod Radio Wave, tedy také Český rozhlas. Eurosonic, i ten asi by nám mohla poté o něm Mary říct něco více, já za to budu velmi ráda. Velká, obrovská a největší akce, showcase, koukala jsem na návštěvnost, že teďka už je kolem 40 tisíc lidí, na konferenci, která se k němu koná, asi 4 tisíce odborníků se sjíždí, což je tedy dost úctyhodné číslo. Musím zmínit, ačkoliv to je vlastně český showcase, který trval mezi lety 2015-2016 a nedávno získal cenu vinila za počin roku, takže přinejmenším se sluší o něm mít zmínku. Just Ahead, nevím, jestli tady jsou nějací jazzmeni, nebo vlastně ani nevím, z jaké všechny žánry tady sedí v místnosti s námi. Ale pokud někoho zajímá jazz nebo i nástroje, je to
i veletrh, který se koná v Hamburku. Velká německá akce, která rozhodně stojí za návštěvu. A navíc je tam zase ten open call, tady to, že se můžou kapely sami hlásit. Potom je vybírá porota, takže kdo je trošku aspoň šmrnclý jazzem, má šanci uspět a představit se tomu mezinárodnímu publiku. Ment v Lublaně, možná jste ho zaregistrovali, docela dost se o něm psalo. Probíhá začátkem února, tedy tento ročník už nestihnete, ale můžete si naplánovat Lublaň na příští rok. Podle všech zpráv velmi sympatická akce, zase i showcase, na který se můžete přihlásit, můžete se na něj dostat, zahrát si tam, zase představit se mezinárodnímu publiku a tak dále. Nouvelle Prague, o tom za chvilku více, i s videem, Reperban, další Tallinn, já to nebudu úplně prodlužovat, protože bych vám ráda poté ty informace poslala, tak je nejlepší, když si projdete jednotlivé weby těch akcí, podíváte se, kdy a kam se můžete přihlásit se svojí kapelou. Každý ten showcase má jiné uzavírky, v jiný čas se také koná, takže to stojí určitě za úvahu. Poslední Vomex, tam jsem i připsala Katovice 2017, protože to je akce, která nás všechny teprve čeká. Jedná se o významnou, jednu z nejvýznamnějších hudebních akcí, showcaseů vlastně světových. Sjíždí si na ní opravdu odborníci hudební z celého světa, kolem 3000 expertů hudebních. Nejezdí tam moc publika, jenom se dívat na koncerty. A dostává se poslední léta i do toho středoevropského prostoru, což je velká událost pro všechny hudební odborníky. No a kdo by měl čas a chuť, tak se zajďte podívat do Katovic tento rok v říjnu. Nepamatuju si z hlavy přesné datum, ale je to v druhé části října. No a protože, jak jsem zmiňovala už na začátku těch showcaseů, jsou stovky, tak tady máte i průvodce, který je i tištěný. A kdo třeba byl minulý rok na Nouvelle Prague, tak ho dostal. Ale úplně nejjednodušší je se podívat na web Showcase Music a tam si můžete vygooglit v tom jejich vyhledávači, kdy, kam, do jaké země, v jaký čas, je to dost užitečný nástroj. Tak to byl jen takový malý přehled. Teďka už konkrétně k Nouvelle Prague. Já poprosím hned Michala Tomese, aby si vzal, myslím, že tam máme hned dva mikrofony. Kde jste vzali tuhle moji fotku? Tak člověk hledá a najde, že jo? Krátké video, ale já možná upřednostním, protože čas kvapí a asi jsou důležitější informace v tuto chvíli než videa. Tak aby Michal představil, jak vlastně vůbec Nouvelle Prague vznikl, protože je to první showcase u nás. Proč jste se do toho pustili, protože je to akce, která ještě pořád mezi hudebníky asi celkově showcase, jak jsme slyšeli, nikdo úplně si neví s tím rady, co to je. Tak kde jste vzali tu odvahu a inspiraci? Tak dobrý večer ještě jednou. Já po různých showcasech se snažím jezdit už tak 10 let. Jezdím pravidelně na ten Eurosonic, nebyl tam v tom výčtu těch významných zmíněn podle mě jeden z nejzásadnějších evropských, a to je The Great Escape, který vlastně je úplně, on má i takový podtitulek The Best Showcase of New Music nebo něco takového, a je to pravda, protože tam opravdu Eurosonic je třeba hodně významný pro mě z hlediska té konferenční části a toho networkingu, který tam probíhá, ale nejvíc jako nový muziky a nejzajímavější většinou potkávám právě na tom Great Escapeu. No ale vracíme se k tomu, jak začal Nouvelle Prague. Objížděl jsem showcase festivaly, jezdím každý rok tak na 6 až 8 různě po Evropě a bylo mi líto, že tady vlastně nic takového není. Akorát jsme nějak tak jako neměli
odvahu a sebevědomí, že bychom mohli tady něco jako udělat, vlastně vstoupit na trh, který už byl poměrně rozdělen a v rámci Evropy opravdu Eurosonic je naprosto zásadní akce, kde kdo není, jakoby nebyl a z těch hudebních profesionálů, že jo, takže tam se jezdí pro inspiraci, pro zkušenosti a zjišťovat jako novinky, které se vlastně dějou na té hudební scéně. A takže sebevědomí poměrně jako malé, jestli si můžeme něco dovolit, protože u téhle akce je vlastně důležitý to, abyste na ní dostali ty správní lidi, vlastně ty profesionály, ty delegáty, kteří jsou pro tu akci úplně zásadní. Je to jiný princip než běžný festival, mohu srovnávat, děláme Rock for People a tam se snažím, aby přišli návštěvníci se podívat na ty kapely, které tam hrajou. Tady my se snažíme tam dostat dobrý profesionály a ve chvíli, kdy tam máme dobrý profesionály, tak pak vlastně kapely se hlásí úplně jako sami, aby před nima mohli hrát, protože to je to jiný typ eventu, je to vlastně takový jako veletrh kapel, odborná záležitost, čili kdyby vám dával jako mladé kapele někdo možnost přijet si zahrát na náš německý festival, chodí tam 5000 lidí, anebo na showcase rapper band, tak vždycky zvolte tu variantu toho showcaseu, protože to vám dá mnohem víc příležitostí. To, že si uděláte výlet, zahrajete na festivalu, je hezké, jako odvezete si zážitky, možná navážete nějaký kontakty s někým, ale ten business, jak se tady už to slovíčko jako několikrát opakovalo, ten se dělá na těch B2B eventech, kdy vlastně hrajete pro ty odborníky, kteří, když je zaujmete, tak vám dají pak tu budoucí příležitost v tom vašem oboru. No ale možná jsem teda zdlouhavý, zrychlím to. Nouvelle Prague vznik trošku i z takového impulzu, který přišel poměrně náhodou, kdy na Rock for People přijela taková jako hodně zásadní persona toho evropského music industry a to byl Martin Ilborn z Glastonbury, který se tam ocit poměrně náhodou, kdy jsem na nějakém festivalu v Lucembursku shodou okolností potkal člověka právě z The Great Escape a pozval jsem ho, ať se k nám přijede podívat a už jsme to měli celý vyřešený a on říkal, no tak bohužel nakonec můj šéf mi řekl, že místo mě pojede on a byl to Martin Ilborn. On sice není jakoby v nějak struktuře Great Escape, nikde jako poznamenaný, ale je to jako spoluzakladatel týhletý zásadní přehlídky a stejně tak má prsty v mnoha dalších akcích jako Tallinn Music Week, M4 Montreal, nějaký showcase v Indii, něco v Austrálii a je prostě taková jako hybná síla tohohle toho odvětví. A on byl na Rock for People, nějak jsme se bavili, jak to tady vypadá, on se tak jako živě zajímal o to prostředí tady celkově a jemu vlastně přišlo hrozně sexy umístění České republiky naprosto uprostřed Evropy, Praha dostupná ze všech stran a přišel vlastně s takovou jako myšlenkou, kdy já jsem mu říkal, hele, tady už jsou showcasey, za kterýma se dojíždí přesně do toho rapper bánu, na Eurosonic a další a že není potřeba nic novýho. No a on zrovna v tu chvíli měl takovou jako myšlenku, kterou asi nosil v hlavě, že ano, trh je poměrně rozdělen a jsou tady etablované akce, ale z jeho pohledu tady chyběla akce v Evropě pro evropský promotéry, která by ukazovala zámořské kapely evropským promotérům. Takže my jsme začínali jako čistě event v Praze bez českých kapel a jenom overseas záležitosti, což znamená Austrálie, Nový Zéland, Kanada, Amerika. Takže jsme tady měli jako kapely vybraný z těchto zemí a měli jsme sezvaný delegáty jako z celé Evropy, který
to vlastně, jak jsem říkal už předtím, je důležitý mít ty správný lidi, tak my naštěstí možná tím objížděním jako x let a navazováním nějakých kontaktů a taky tím, že jsme jako jediný český festival v Evropské asociaci festivalu Europe, což je poměrně jako významná organizace, kde jako se dozvíte prostě věci, ke kterým jako nevygooglíte na internetu a prostě zkušenosti, o kterých se tam kolegové z větších festivalů, jako tam je prostě Roskilde a Werchter a prostě jako všichni ti velcí hráči, tak se tam s vámi vlastně jako dělí o informace a navazujete s nima vztahy a díky i tomuhle tomu členství v té organizaci jsme měli takovou jako dobrou základnu, že jsme pozvali tyhle ty kolegy a tím vlastně jako začal Nouvelle Prague, ale od té doby se samozřejmě trošku vyvíjí a od té původní myšlenky, aby jsme zůstali jenom akcí pro overseas kapely, pro evropský promotéry, se už jako lehce ustupuje, protože situace se nějak jako vyvíjí, ukázalo se hned po prvním ročníku, že feedback je takový, že když je to v té Praze, tak proč tam nejsou české kapely, tak na to jsme reagovali, že už od druhého ročníku jsou zařazeny do programu a teďka vlastně ještě nějak tak jako vnímáme tu pozici České republiky, že je důležitá, jako, že je vlastně někde jako na pomezí toho východu a západu, takže snažíme se i nějak směrovat to naše konání i směrem víc na východ a propojování těch vlastně zemí z bývalého východního bloku a dává nám to smysl, takže má to nějakou jako genezi, někam se to jako vyvíjí. Teď se zmiňoval ten východní blok a já myslím, že v posledních letech docela zřejmá inklinace toho hudebního trhu, že se trochu dívá právě na ten středoevropský prostor. Myslím, že to bylo znát i v rámci třeba posledních Nouvelle Prague, kdy se právě na tento prostor zaměřovali. Vnímáte to stejně, že možná kapely právě z této oblasti mají větší šance, nebo že více o nich rozhodně bude mluvit, ti hudební experti se snaží je více vyhledávat. A jakým způsobem vlastně se mohou kapely dostat na Nouvelle Prague, když si chtějí zahrát? No, ten význam vlastně tohodle toho východního prostoru, tak ono to trošku i přišlo s naším novým ředitelem konference Martonem, který je vlastně původem Maďar a vlastně furt je Maďar. Ale je to dobrý Maďar. A rozumí hodně té problematice vlastně vůbec toho, té evropské kooperace a má jako velké zkušenosti ze Sigetu a z mnoha jako proexportních aktivit, takže to bylo jako hodně z jeho iniciativy a my mu za to děkujeme. A jinak já ještě zmíním jednu věc, vlastně jak jsou tady ty na tom seznamu ty velké akce, ten Eurosonic a třeba v porovnání s tím Mentem, tak tam jsem na posledních dvou ročnících na tom Mentu byl a mohu teda potvrdit, co tady Anna říkala, že je to jako úplně skvělá akce a že třeba pro český kapely si myslím, že je to daleko jako bližší meta, než jako to, že se MIDI podařilo jako dostat na Glastonbury, to je úplně jako úžasný, že jo? Ale radši bych doporučil většině, ať si nedává rovnou takovou jako vysokou metu a možná míří někam jako blíž, kde je to takový jako vstřícnější. A jenom jako mít takový osobní porovnání, ten Eurosonic je nádherná akce, výborná, ale je tam takový už jako kastování. Vidíte tam ty celebrity z toho evropského biznisu, ale jako ty vás ani neznají, ani vám jako nezamávají, když jste na tom Mentu, tak tam jste vlastně jako mezi svejma, mezi podobnou mentalitou lidí a je to tam daleko takový jako uvolněnější, přátelštější, jako oni mají taky možná jako vstřícnější vztah k alkoholu jako my a tak je to takový bezbariérový. A
A co se týče teda toho výběru těch kapel, který vybíráme na Nouvelle Prague, tak my jsme 2 roky spolupracovali s Full Moonem, spolupracujeme nadále, ale letos se to, nebo v loni se to nějak jako lehce měnilo. Snažíme se vybírat kapely a to je vlastně důležitý a to je poslání toho showcaseového festivalu, aby on trošku jakoby předvybíral. Ono nemá cenu se snažit prorazit hlavou zeď a showcaseovat kapelu, která vlastně k tomu nemá předpoklady a možná jako si jenom od toho slibuje, tak si pojedem někam zahrát do ciziny a hledá od toho nějaký jako výlet a zase pak jako následný návrat jako do nějaký běžný rutiny. Ono to, že kapela chce hrát za hranicema, aby mělo být definovaný i jako tím, že je opravdu exportovatelná, že má nějakou jako vizi, nějakou touhu, že prostě je to jejím jako dlouhodobým cílem. A to, jak říkal Kužel, prostě je to o nějaký jako systematický práci a o tom, že prostě něco chci a jdu si za tím. A má to prostě nějaký jako předpoklady. Já už se možná jako rozkecávám, ale vzpomenu si, že hráli u nás Zrní a že tam byl ředitel agentury Koda, která je jako velice jako významná a on z nich byl úplně jako nadšenej a hrozně se mu to líbilo, ale následně pak jako nám napsal takový jako seznam nějakých jako bodů, který vlastně jako byly takový jako rady přátelský, kde jako vysvětloval, proč ta kapela ještě jako není ready k tomu, aby vlastně mohla venku nějak prorazit. Jo? Asi se shodneme, že Zrní je prostě skvělý, ale prostě začínalo to tím, že dostal nějaký promo CD, kde byla nějaká grafika. On říkal, proč tu kapelu nevidím, jak jako vypadá, já chci vidět, co jsou. Že jo? A prostě pomenoval tam jako hrozně přesně to, co by kapela měla jako udělat a to bych zabřel do toho prostě do toho tématu, který je taky jako obrovský a to je vzdělávání se v tomhletom našem oboru a v té profesionalitě a v tom, že kapela by opravdu měla mít prostě nějaký jako na paměti pravidla, kterým se nesmí zpronevěřovat a kterých se musí držet a vědět přesně, co chce a nechat si poradit od těch lidí, který to vědí, číst o tom knížky a tak podobně. Děkuju. Nemá někdo třeba nějaký dotaz, který ho napadl zrovna? Ano, tamhle už, tak já tam hned vyšlu Zdeňka. Jaký jsou teda ty předpoklady té kapely, aby se vůbec dostala do toho showcaseu? A potom ještě druhou otázku, které kapely v podstatě z toho showcaseu měly, nebo se jim podařilo dosáhnout nějakého toho cíle, dostat se do zahraničí a podobně? No, co se týče těch základních předpokladů, tak já jsem to i konzultoval s nějakýma právě lidma z festivalu Reeperbahn a z toho Great Escapeu, kteří u nás taky byli jako na Rock for People a hodně jsme se o tom bavili. A vlastně ukazuje se to, že šance proniknout na nějaký jako zavedený trhy je poměrně malá. To vás nechci jako dopředu odrazovat a chce to jako velkou dávku píle, práce, profesionality, ale taky i štěstí, aby se vám to ve finále podařilo. A ono to začíná i třeba tím, že aby vás vzali na festival Reeperbahn, tak první dotaz bude, máte v Německu PR agenta, máte v Německu vydavatele a když na tohle odpovíte ne, tak oni řeknou, a proč tady vlastně chcete hrát? Tady vám nikdo žádný turné nezabukuje, protože bez té podpory to nedává ekonomický smysl. Budete hrát v nějakým klubu, kde na vás nikdo nepřijde. Takže začínáme tím, že kapela, která chce hrát venku, musí počítat s tím, že do toho musí opravdu jako investovat čas, bohužel i peníze a
tvořit si vlastně nějakou jako předpřípravu k tomu, aby vlastně vycestovat mohla. Jak říkal Kužel, MIDI by asi nehráli v Americe, kdyby tam neměli agenta, neměli tam někoho, kdo se tam o to stará. To určitě stálo nějaký peníze, nebo bude to stát peníze z nějakého sharingu z toho, co se tam vydělá. Takže pakliže chcete hrát venku, nesmí to být bráno jako výlet, ale nebo ani proti výletu nic, že jo? Jako to není špatně, ale bez toho labelu, tam možná venku jako význam labelu je ještě daleko větší než tady v Čechách a kde si asi umíme představit, že fungují kapely bez labelu, ale tam se to pak blíží limitně, ta šance nule a bez toho to jako poměrně nejde. Ta druhá otázka byla, který kapely vlastně zaznamenaly nějaký úspěch, tak nám se podařilo dostat Zrní někam, Pipes and Pines, asi my jsme neměli úplně nějaký přímý podíl na tom, že MIDI hráli na Glasto, ale proč to neříct třeba, jo? A vždycky ta šance je jenom prostě příležitostí. To, že hrajete před odborníkama, ještě znamená jenom část toho té cesty. Pak je vlastně v rámci showcaseů, a to můžu říct u Novel Prague, kdybych měl popsat, co je tam jako nejvýznamnější, co se tam jako, jaký je přínos pro muzikanty, pro ty odborníky, tak vždycky říkám to slovíčko networking, to, že kapela dohraje a pak vlastně se jde někam na bar nebo do kuloáru a prostě chytáte za rukáv někoho, kdo má tady visačku, že je promotér nějakého festivalu a cpete mu to CDčko a říkáte mu proč a jak jste dobří a musíte prostě tvořit ty vazby a ty nitky, ze kterých se to pak možná někdy splete dohromady. Já jich možná ještě nechala nalákat zde přítomné publikum na letošní Novel Prague. Kdy budou a kde budou? No, to je taková otázka, kdy já mám od minulého úterku poměrně zamotanou hlavu, protože Novel Prague je docela postavený na grantu Ministerstva kultury, který jsme poprvé nedostali. A jako celkem nemile nás to překvapilo, takže já teďka napínám všechny síly a mozkové závity k tomu, jak vlastně vyřešit financování tohle eventu, protože na rozdíl od Rock for People, kde je to jednoduchý, partneři do toho vstupují kvůli tomu, že tam chodí tam hodně lidí, kteří platí vstupný, tak tady se bavíme o tom, že vlastně tady si vstupný kupuje v úvozovkách pár delegátů v řádu jako několika málo stovek a potřebujete ufinancovat něco, co má jako rozpočet jako už jako středně velkého festivalu. A tudíž jako samozřejmě to nezdáváme a chceme to vyřešit, ale kdyby náhodou měl někde nějaký peníze zbytečně. No, takže, ale náš termín je začátek listopadu, první víkend, takže 3.–4. a věříme, že to dobře dopadne. Tak to byla pozvánka na Novel Prague. Ale my se podíváme i trochu dál, a to na Czech Music Crossroads. Teďka vlastně vůbec nevím, jestli by funguje mikrofon, tak doufám, že mě slyšíte. Výborně, tak vypadá to, že ano. Czech Music Crossroads je další showcase, na který můžete vyjet tady v Čechách, je trošku v bližším datu, je v červenci, kde jezdíte na Cars of Ostrava, tak Czech Music Crossroads jsou hned 2 dny předtím. Letos to tedy vychází na pondělí a úterý, ve středu už pak můžete se jít vyřádět na festival. Každopádně vás tímto zvu na Crossroads.
Letos poprvé měli kapely možnost se i přihlásit, aby vystoupili právě na té hudební přehlídce. Přišlo množství přihlášek, bylo z čeho vybírat, takže pro letošek už se bohužel přihlásit nemůžete. Nicméně na mnoho z těch showcaseů, které jsem zmiňovala, ještě jo, nebo už na příští rok se můžete začít hlásit. Každopádně na showcase, a to mi myslím i Michal potvrdí, se vyplatí přijet, i když na něm nevystupujete, právě kvůli tomu networkingu, kvůli těm přednáškám. Dozvíte se třeba jak na YouTube, jak na své sociální sítě, na co dbají promotéři, jak si získat dobrého manažera a tak dále. Takže ta nabídka těch nejrůznějších workshopů pro kapely je strašně pestrá. Na každém showcase se zaměřují na něco jiného. A Czech Music Crossroads, ten program odtajní asi v řádu týdnů, takže doporučuji se potom podívat na webové stránky a udělat si ty dva dny, přijet, přivést si své promo materiály, podívat se, kdo tam bude, začít s těmi lidmi jednat, abyste třeba případně na další rok se mohli přihlásit a taky už věděli, do čeho jdete. Další tady máme checking, tak se na něj hned přesuneme. Já předám slovo Marii, aby ho představila, řekla něco trošku více, také jestli mají kapely možnost se hlásit nebo nebají, nebo jak se vybírají a co se potom s těmi, kteří jsou vybráni, děje dále. Tak dobrý večer. Checking je projekt Českého rozhlasu, který se zabývá hudebním exportem a původně vzniknul jako diskuzní platforma v rámci čajovny na Vltavě. Tam se samozřejmě diskutovalo o tom, proč ty české kapely nikoho nezajímají v zahraničí nebo proč ty kapely nejezdí do zahraničí a jaký je tedy vůbec smysl jejich života, těch českých kapel. A tak se diskutovalo, až z toho vzniknul velký projekt, který teď rozhlas podporuje dost významně a funguje to tak, že kapely se nemohou přihlásit a vždy necháváme rozhodovat lokální porotu o tom, kterých 6 kapel se zapojí do tohohle projektu. Není to soutěž v pravém slova smyslu, ale máme tam porotu, Česká nominuje, letos, minule to byly hudební publicisti, letos to budou spíše dramaturgové a promotéři. A potom máme zahraniční porotu, protože, jak asi víte, Český rozhlas funguje v rámci Evropské vysílací unie, je součástí téhle unie a tím pádem my jsme dali dohromady 14 zahraničních porotců, kteří jsou právě z jiných stanic, veřejnoprávních stanic po Evropě. Je tam jak FM Fear, který je blízko tady u nás v Rakousku, nebo slovenský Radio FM, ale jsou tam zástupci i BBC nebo Radio France, i islandského rozhlasu a tak dál. A jedním z porotců je právě taky dramaturg festivalu Eurosonic. A jedna z kapel, která dostane od poroty nejvíce bodů, porotci, abyste věděli, jak se hodnotí, tak porotci dostanou profil kapely v angličtině, dostanou jednu hlavní písničku, kterou vybere porotce a potom samozřejmě dostanou link na spousta dalších materiálů, klipy, alba, podle toho, co kapely mají, dostanou taky fotky a samozřejmě my kapely nafotíme a uděláme jim taky videoprofily, to je součást toho. No a ta kapela, která dostane nejvíc bodů, jak od český, tak zahraniční poroty, tak jede na Eurosonic, kde je reprezentovaná Rádiem Wave. Rádio Wave tedy automaticky je jedním z těch mediálních partnerů, který kapelu podporuje, který kapelu doporučuje. A ještě předtím, než kapela vyjede na ten festival, udělá nějaký ten, jak tomu říkáme, první krok na zahraniční pódium nebo k zahraničním posluchačům, tak rozhlas jí dá možnost nahrát nové EP ve studiích Českého rozhlasu a taky to EPčko vydá. Minulý ročník, teda ročník 2016, to byly VR Nobody, kterým se vydával vinyl
a natáčeli v Karlíně ve studiích Českého rozhlasu a letos, tedy letos na Eurosoniku a minulý ročník vyhráli Himalayan Dalai Lama, kteří vydávali své EPčko na kazetách, vydali jsme to na kazetách, počítali jsme s tím, že to bude dobrý promo a taky se to potvrdilo na Eurosoniku, protože většina lidí byla naprosto nadšená z kazety. A ještě je tedy důležitý říct, že protože tady se mluví o tom, co všechno je důležitý pro hudební export a samozřejmě je to label venku, agent venku. Tohle Český rozhlas nedělá ani vlastně nemůže dělat ze své podstaty, ale domlouváme teď pro tento ročník jakýsi mentory, který by kapele mohly sloužit. My kapele zprostředkováváme nějaký PR, protože ta kapela se samozřejmě před tím showcaseovým festivalem musí připravit nejen tak, že tedy si připraví dobrý vystoupení, ale my jim zajistíme i propagační materiály, nějaký základní PR, takže to není jenom to EPčko, který si tam vezou, ale jsou to vizitky, jsou to samolepky, jsou to obecně letáky checkingu. My děláme samozřejmě nějaký náš networking, děláme nějaký základní PR, to znamená, že rozesíláme e-maily třeba agentům, třeba labelům, který se zúčastní té konference, ale i koncertů. A letos to dost zafungovalo a ten klub byl plný. A i když by si někdo mohl myslet, že klub plný lidí 40+ je prohra, tak na showcaseovém festivalu je to naopak, protože to znamená, že tam máte ty agenty a ty dramaturgy těch festivalů a dokonce hned druhý den Himalayan Dalai Lama přišla nabídka na vystupování na jednom zahraničním festivalu a byly velmi dobrý ohlasy od zahraničních agentů a i samozřejmě z těch rádií, třeba z BBC. No a ještě důležitá věc je, že kapely jsou zapojený potom do hudební výměny Evropské vysílací unie a to znamená, že to EPčko, který vznikne v rámci checkingu, tak putuje do té výměny, tam automaticky si můžou ty jiný rozhlasy šáhnout pro tu hudbu. Ten checking tam má samostatnou kolonku v té hudební výměně, což je velký systém, kam putujou nejen třeba alba, ale hlavně koncerty a právě i nahrávka koncertu z Eurosoniku jde do té hudební výměny. A my, protože máme v porotě všech těch 14 zahraničních reprezentantů jiných zahraničních rádií, tak je dobrý, že se to automaticky rozprskne mezi tyhle ty rozhlasy a to, co je docela obtížné pro český kapely, sehnat si nějaký to PR a sehnat si nebo přesvědčit ty rozhlasy třeba v zahraničí, aby je hrály, tak to tady automaticky nastává díky té hudební výměně a práci s těma porotcema. No a taky jsme minulý rok k tomu přidali takzvaný checking showcase a to znamená, že všechny ty české kapely se nejdříve ještě předtím, než někoho vůbec vybereme, představí na takovém malém festivalu v garážích Českého rozhlasu, kde každá kapela dostává 20 minut. Je tam i zahraniční hostl, minulý rok to byla Sevdaliza, probíhá tam nějaká diskuze, letos to bude zase, taky to bude mít vzdělávací část. Tam kapely ukážou, jak to umí naživo, i když samozřejmě, když necháváme český porotce nominovat, tak to s nimi konzultujeme a říkáme jim, co si myslíme, že je důležitý, aby ta kapela uměla, co je důležitý, aby už čeho už měla dosáhnout tady u nás třeba na české scéně. Takže to není tak, že bychom vybrali kapelu, která prostě ještě pořádně nekoncertuje, ale už musí být na nějaký úrovni a už musí se o ní trošku mluvit na české scéně, i když to samozřejmě ten výběr těch kapel odpovídá dramaturgii Radio Wave, která je možná trošku posunutá třeba směrem k alternativě od většiny showcaseových festivalů. I když právě na Eurosoniku je mnoho prostoru pro producenty elektronický nebo i DJ a tak dále, takže ve výběru checkingu se objevuje hodně elektroniky taky. No a máme pravidelný pořad jednou měsíčně, každý poslední pondělí a právě ten pořad má být taky inspirace pro kapely a má to být o tom nastartovat tu diskuzi vůbec o tom hudebním exportu a tak. Děkuji za obsáhlou promluvu. Zase, kdyby nějaká byla otázka, tak se samozřejmě hlašte.
Jenom, aby jsme se ale dostali také k tomu základu, co byste asi měli mít předtím, než se na nějaký ten showcase budete hlásit. Jak už jsem říkala, hlásit se můžete ledaskam, do ledas jakého místa na této zeměkouli, ať už do Čech, tak do zahraničí. Nicméně, stejně jak už to padlo u těch festivalů, ty kapely by měly být nějakým způsobem připraveny. Bere se jako standard, že budou mít nějaký dobrý a přehledný web, kde najdeme biografii, ideálně electronic press kit, to znamená, kde je právě ta biografie. Může tam být rider, kvalitní fotografie. Myslete na to, že to, že se vyfotíte nějakou super uměleckou fotku v koutě rohu, bude jako vaše hlava, tak bohužel si tím můžete zničit vaše šance na to, abyste se někam dostali, protože prostě se bude i těžko dělat vaše promo, když budeme půl hodiny ořezávat vaše fotky, co by hudební publicisté. Také by měla být přehledně někde uvedena vaše diskografie, aby vůbec věděli organizátoři, kolik máte za sebou vydaných desek, nebo jestli nějaké máte. Ideálně je technický rider, protože pokud chcete vyjet na showcase, chcete si tam zahrát, tak to budete muset řešit. A potom už v tom procesu není čas na to, aby jste si ujasňovali, co, jak, kam, a nebo že nevíte, jak je to základní názvosloví v angličtině. Bohužel i s tím se musíte setkat nebo vypořádat, že někdo z vás, nějaký váš zástupce, bude muset mluvit anglicky, pokud budete chtít samozřejmě vyjet na showcase do zahraničí. Ona se ta angličtina bude samozřejmě hodit i na českých showcasech, protože hlavní je přitáhnout právě hudební experty ze zahraničí a i tam s nimi se budete muset nějakým způsobem bavit. Sociální sítě v dnešní době samozřejmě se nedají pominout. Už jsme zmiňovali kvalitní video na YouTube, to je alfa i omega, jak u toho, když se chcete dostat na festival, tak na showcase. Každá showcase si hlídá svoji kvalitu, chce, aby tam vystupovala právě ta exportovatelná kapela, tudíž zase dobré video je nutností. Propagační materiály rozhodně se hodí, pokud chcete na showcase vyjet, mít něco jako infosheet, což znamená nějaký třeba takovýhle letáček, kde budou odkazy, něco málo o vás, hezká fotka, aby to zaujalo, abyste potom přišli na tom showcase nebo na hudební konferenci s tím spojenou k nějakému člověku, dali jste mu ten letáček, byl tam na vás kontakt, tak jim tím můžete zaujmout. Mít vizitky, pokud se chcete pohybovat na hudebních konferencích a jako hudebníci byste měli jenom hezky odehrát koncert, rozhodně už v dnešní době nestačí a měli byste se s tím smířit. Takže vizitky, i když je dnešní doba digitální, tak věřte, že na všech těch konferencích si všichni vezmou ty vizitky, píšou si na ně ty poznámky a i hezká vizitka udělá dojem. A ideální, jak už se bylo zmíněno, ta role manažera, nějakého zástupce kapely je skvělé mít. Já si vzpomínám, že VR Nobody říkali, že vyjeli na Eurosonic, samozřejmě hráli ten svůj set, ale mezi tím už myslete na to, že se tam rojí ti hudební experti a to doslova rojí, protože oni přijdou třeba jenom na 3 písničky a pospíchají na další set někoho jiného. Ty showcaseové sety jsou od 20 do 45 minut. Většinou se na těch akcích překrývají, takže rozhodně to neznamená, že když na něm hrajete a lidi po 3 písničkách odejdou, že se jim nelíbíte, ale že se zase jdou podívat na nějakou další kapelu. Takže už tu chvíli by tam měl stát nějaký zástupce té kapely, nabízet vizitky, CDčka, nějaké propagační materiály, které může dále rozdávat. No a bohužel a to je jako velká věc i financování toho všeho. Showcasey, myslím, že jsou asi všude, hrajete zadarmo, protože ten showcase samotný vás odmění tím, že vám udělá to promo ve svých propagačních materiálech a sezve tam ty lidi, kteří jsou pro vás dále důležití. Takže musíte si ufinancovat tu cestu, ubytování a všechny další výlohy s tím spojené, což samozřejmě se může šplhat do desítek a i více tisíc. Ale je to zase vklad do vaší budoucnosti, do vaší kariéry, který se může a samozřejmě nemusí, ale rozhodně vyplatit.
No a rozhodně další věc je mít odvahu, protože v rámci showcaseu za vámi budou chodit lidi, budou se s váma bavit, jak už jsme zmiňovali to slovo networking, budou na vás se s vámi snažit nějakým způsobem komunikovat a jenom když budete stát v koutku a nic neříkat, tak nemusíte na showcase jezdit. To bohužel můžete v tu chvíli zůstat doma. Jedu na showcase, když už se na tu showcase dostanete, to znamená, že jste prošli celým tím dosti náročným kolečkem, že jste někam píšete e-mail, projdete nějakou registrací, oni vás vyberou, napíšou vám congratulations, byli jste přijati, tak když tady tím projdete, dostanete tu pozvánku a už jste na samotné té akci, té přehlídce, tak jak už jsem říkala, měli byste si dávat pozor, abyste dodržovali časy. Nejenom ten čas toho vašeho setu, pokud přetáhnete, už se to bere jako velmi neprofesionální jednání, ubíráte čas ostatním, ale i to, že budete ty přihlášky a všechny dokumenty, které jsou po vás vyžadovány, posílat včas. Stačí se opozdit o den a prostě máte smůlu. Já jsem teďka řešila přihlášky na Czech Music Crossroads a den po deadline mi přišlo 15 přihlášek s tím, že sorry, my jsme zapomněli, tak to tady posíláme všechno zpracované, což je fajn, ale bohužel už je to pozdě. Takže nemůžete čekat, že se bude jenom jako s omluvou k tomu přistupovat. Networking je bohužel v dnešní době, bohužel bohudík, alfou omegou. Komunikujte s těmi lidmi, vyhledávejte si už dopředu, každý showcase má většinou na svých webovkách nějaký seznam těch lidí, kteří se tam budou pohybovat, jednotliví experti, co dělají, podívejte se na to, připravte se na to, sjednejte si s nimi i třeba schůzky dopředu po e-mailu, to si můžete vyzkoušet ostatně i třeba právě na Czech Music Crossroads nebo na Novel Prague. Dohodněte se s nimi, že se sejdete v nějaký čas, vůbec se nestyďte, je to normální, naopak si ušetříte zmatené pobíhání po místě a okukování, kdo má co na cedulce, domluvíte se kdy a kde a máte to v suchu. Měli byste být trpěliví a vstřícní. To, že hrajete na showcase, neznamená, že hned jedete právě na Glastonbury, ale může také znamenat, že v rámci několika let se vám budou zpátky ozývat lidé, kterým jste se líbili jeden rok, ale nemůžou vás jít na festival hned, ale vezmou vás třeba za pár let. To je samozřejmě normální. A my tady máme Jakuba Nožičku, kterého také asi krátce mu ho vyspovídám, protože on se dostal na jeden z těch velkých showcaseů, kterým je Vomex. Vomex je zaměřen především na world music, s přesahy i do alternativní hudby, do jazzu. Jedná se o velmi prestižní akci. Oni se dostali se s jeho kapelou Pong Triem, tedy odehráli ten showcaseový set Santiago de Compostela ve Španělsku letos, nebo tedy minulý rok vlastně už v říjnu. Tak kdyby si trochu popsal, co to vlastně pro kapelu všechno znamená, aby se dostala na showcase, protože vy jste absolvovali i Czech Music Crossroads, jak moc bylo strašné vyplňovat všechny ty přihlášky, samozřejmě jak moc strašně jste teďka o chlebu a vodě, protože vás to finančně vysálo a také jak to vůbec celé probíhalo. Takže v první řadě dobrý večer a v druhé řadě byl to masakr, jako fakt. Člověk si nějak hraje, nějak si myslí, že něco umí, někam už to jako směřuje a pak zjistí, že musíš vyplnit tolik mailů, tolik formulářů, musíš neposrat tolik věcí, že vlastně konkrétně třeba na Vomex to bylo skoro full-time práce. Víceméně 4-5 měsíců každodenní komunikace, každodenního zařizování od grafiky, projekce, vyladěvání setu. Třeba tady, jak máš ten první bod, showcaseový set, je něco úplně jiného než prostě standardní koncert. Nemáš šanci vlastně to někam gradovat, protože ti lidi přijdou možná na dva songy, možná na tři, když máte štěstí. To znamená, že veškerou vatu musíš vyhodit, musíš hrát prostě jenom ty songy, které
které fungují, musí mít prostě nějakou logiku a tak různě. Ty jsi zmínil, že ten set má trochu asi jiná pravidla, já to tam i píšu. Mohl by si říct, co by měla kapela udělat, aby odehrála úspěšný set, jak se na to dá připravit a jestli se na to dá připravit? To nevím. Co všechno jste pro to dělali vy? Hej, úplně všechno. To, jak na začátku Zdeněk říkal o těch investicích, tak toto bylo obrovská zátěž, abych tak řekl, pro kapelu finanční jednak a druhá, která časová. Prostě musíš si vytisknout od vizitek, po letáky, po plakáty a ty víš, že tam budou všichni rozdávat takové plakátky, takže tvůj musí být, jednak musí vystihnout tu kapelu, protože prostě když odevzdáš nic neříkající letáček nějakému neznámému člověku, tak z toho pravděpodobně nic nebude. Když on od pohledu už pozná třeba, že jste hip-hopová kapela, tak hned zareaguje podle toho, jestli jemu se to hodí do krámu nebo nehodí. Pak jsme pracovali na projekci. To bylo taky jako maso domluvit s Vomexem projekci. Nikdo ji tam neměl a když kapela, která hrála před náma, zjistila, že my máme projekci, tak si ukecali naši VJku, aby jim tam aspoň pustila 15 fotek pořád dokola. Což bylo trošku... Ne, bylo to hezké. Bylo to hezké. Naše VJka na tom setu 40-minutovém dělala půl roku. Takže jenom tak pro srovnání. Možná jenom ještě dodám, když jsme přicházeli, tak tady byla taková reakce, jo, nás na ty Crossroads nevybrali, tak tam pro boha jeďte tam jako účastníci, my jsme tam byli první rok, se mrknout, obhlédnout terén, vzali jsme si prostě nějaké letáčky, nějaké CDčka, vzali jsme si teda hodně CDček a všechny jsme je tam rozdali a všechny letáčky jsme tam rozdali a podle mě je Czech Music Crossroads jedna z největších šancí pro českou kapelu, protože tam těch odborníků je opravdu spousta a zájem z řad kapel je opravdu malý. Tím pádem vy máte reálně šanci potkat člověka, který třeba šéfuje evropským rádiím, nebo má vydavatelství v Holandsku, nebo cokoliv z toho. A potkáte se s ním, u piva pokecáte a může z toho něco být. Tady už několikrát bylo zmíněno, že se setkáte s někým u piva a pokecáte. Zní to banálně, ale ono to tak opravdu bývá, protože na těch konferencích samozřejmě ta hustota hudebních expertů na metr čtverečních je veliká. Všichni se vždycky o přestávce prostě slezou u toho jídla a pití. To je jistota. Takže mnoho kšeftů se domlouvá opravdu u piva, vína, sendvičů, když vám padají okurčičky na zem. Je to tak, ale funguje to. Takže rozhodně, i když právě, jak už jsem zmiňovala, na showcase nehrajete, má cenu přijet a zažít si tady to vykecávání se u bufetu, protože to má někdy i větší dopad než ten samotný set. Nicméně, i když vás to finančně vyšťaví, pokud pojedete na nějaký showcase do zahraničí a všechno si navíc řešíte sami, jsou i samozřejmě možnosti, jak aspoň nějakou podporu získat. U nás působí v Praze sídlí tedy Institut umění, divadelní ústav, kde jsou různé nejrůznější nabídka grantů. Já jsem jinak vytiskla tam u vchodu, je takový leták A4 s nejrůznějšími odkazy na granty po celé Evropě. Podívejte se na to, projděte si to, je těch možností, jak získat nějakou podporu více.
také existují česká centra a alespoň ta propagační úloha je dobrá, když někam jedete do zahraničí, spojte se s českými zástupci na místě, možná nedostanete ani korunu, ale i to, že zveřejní třeba na Facebooku nebo webovkách českého centra nebo ambasády váš koncert, vám zase pomůže. Takže myslete i na detaily, drobnosti, snažte se zachytávat, spřádat si takovou pavučinu kontaktů, udržovat také ty kontakty. Pokud jdete na showcase, naberete spoustu vizitek, dělejte si ke všemu poznámky a hned se těm lidem také ozvěte, pište si s nimi, pokud máte nový klip, posílejte jim to, ne, že budete sice zahlcovat a co týden milostnými psaníčky, ale na druhou stranu, pokud se ve vaší kapele, u vaší kapele něco hezkého děje, něco významného, tak o tom dávejte dál vědět, samozřejmě nejenom hudebním expertům, ale třeba také médiím, nikdy nevíte, kdo se chytne. Jinak vy jste navíc měli ještě jednu zvláštnost, a to, že máte cymbál, tudíž jste nemohli do Santiaga letět. Takže i to si musí kapely rozmyslet, jaké mají nástrojové vybavení a jestli jim stojí těch 6000 kilometrů v dodávce za tu ponorku a vzájemnou nenávist a potom musíte předstírat, že se milujete po těch třech dnech na cestách a chcete odehrát ten skvělý set. My jsme si navíc brali sebou kameramany, kteří zaznamenávali celou cestu, takže jsme se jako vlastně nemohli posílat do háje, ač jsme veřejně opravdu chtěli. Takže možná jednou až Pong zveřejní tu cestu, že vás to všechny odradí od to, abyste jeli na nějaký showcase, ale třeba také ne. Vím, že se vám to vyplatilo přinejmenším v tom, že jste dostali velký mediální prostor napříč Evropou, Amerikou, Kanadou, jste ve významných časopisech, vychází recenze, takže i to je dobré, i když třeba zatím ten rok poté, co absolvujete nějaký showcase, nikdy nezahrajete, tak získáte třeba kontakty na novináře v zahraničí, i to se všechno samozřejmě počítá. Já jsem teda ještě slíbil jednomu zahraničnímu novináři, když jsem zveřejňoval na kapelovém profilu facebookovém, že tady budeme mluvit o showcase dneska, tak on tam napsal, prosím tě, hlavně jim řekni, ať na tom festiáku jsou, protože se jemu stalo, a my jsme to viděli taky, že prostě vaše kapela byla vybraná a teď vy jako přijedete hodinu před hraním, rozbalíte si to, zahrajete, zbalíte si věci a jdete pryč. To bylo jako takové podle mě snad až moto českých kapel, které se účastnili Crossroads, že vlastně brali to jako normální kšeft, sice neplacený, ale prostě přijedu, zahraju a jsem pryč. A ten člověk mi říká, tyjo, já jsem chtěl prostě do svého zahraničního rozhlasového pořadu. Prostě chtěl jsem vyspovídat ty kapely, oni se zbalili a šli pryč. Takže toto je jedna z nejpromarněnějších příležitostí, kterou můžete udělat. K tomu si myslím, že má i Michal Amery co říct, protože si vzpomínám, že byla debata před showcase checkingu o hudebním exportu a viděla jsem tam asi 200 kapel, které potom vystoupily o půl hodiny později na samotném tom hraní. Tak to je samozřejmě potom škoda. To ještě samozřejmě probíhaly nějaké zvukovky a tak, takže ne všechny kapely jako stíhaly, ale to musím na jejich obhajobu říct. Ale bylo tam jako samozřejmě málo kapel a to vzdělávání je obecně nepopulární na hudební scéně. Já myslím, že Nouvel Prague má asi ty samé zkušenosti, že kapely se do toho nehrnou zrovna sedět na těch židlích. Souvisí to s tou profesionalitou a k tomu patří přesně tohleto, co tady kolega říkal, že to není běžný kšeft. Tohleto je velká příležitost hrát na nějakém showcaseu a není to jenom o té půl hodině na stage, ale i o tom zbytku toho času. A tam jenom chci ještě poznamenat to, že je vlastně důležitý zahodit svůj ostych a toto je prostě šance, která se pak nemusí opakovat, že tam potkáte někoho důležitýho, který třeba za rok znova nepřijede a většinou ty lidi to berou taky jako součást jejich práce a 99% nevadí, když k ním přijdete jako neznámý člověk a dáte se s nima do řeči. Takže tam to musíte brát tak, jako že
teď je ten moment, který ho jako je třeba využít a ne si pak jako vyčítat a já jsem mu to měl říct a neodhodlal jsem se. To je pravda. S tím ostatně souvisí to, co dělat po showcase, protože ona ta práce hudební, myslím, že stejně jako říkal Kužel, je, nebo i zmiňoval Zdeněk, by měla být kontinuální. Ty kapely by na sobě měly pracovat pokud možno neustále, celý rok, průběžně o sobě dávat vědět. Pokud se tedy na nějaký showcase dostanete nebo na hudební konferenci, tak využijte ty kontakty, které tam nazbíráte. Pokud přijdete domů s tím, že nemáte ani jednu vizitku, zklamali jste. Zklamali jste sami sebe, já vím, že je to někdy i těžké přijít k někomu, koho neznáte a začít se s ním bavit, kdo ví o čem. V Čechách to máte relativně jednoduché, vždycky můžete hanit třeba místní pivo právě, to se vždycky vyplatí, nebo naopak říkat, jak je skvělé. A potom, jakmile nazbíráte všechny ty kontakty, vizitky, letáčky a tak dále, měli byste sednout, měli byste napsat hezký mail. Pokud budete psát do zahraničí, máte to jednodušší. Pokud budete psát do Čech, tak i dávejte pozor na hrubky, na oslovení. Vím, že teďka zrovna na Crossroads mi většina kapel tykala, což je na jednu stranu fajn, ale úplně pokud neznáte ty lidi, dávejte si pozor, jak vystupujete, i tím můžete do nějaké míry odradit, je to zbytečné. Nebuďte zbytečně žoviální, ale zase si věřte, chcete něco předvést, myslíte si, že máte něco nabídnout, tak se pokuste ukázat krátce, stručně, přehledně, posílejte právě, jaké jsou u vás novinky. To téma showcase je spojené i s vůbec mediální prezentací, s vaším obrazem, i se vzděláváním. Ta edukace hudební, myslím, tady v Čechách dost chybí a postupně doufám, že bude. Vzniká Music, Czech Music Office, tedy asociace, která by měla zaštiťovat všechny tady ty aktivity. Muzikanti by tam měli najít pomocnou ruku, jak vycestovat do zahraničí, jak se prezentovat, pořádat workshopy. Takže i to sledujte, my vám pošleme i odkaz na web právě tohoto projektu. Sledujte, co se kde děje, choďte na konference, nikdy nevíte, koho potkáte, nemyslete si, že je to všechno jenom o hraní, pokud máte aspoň nějaké ambice, protože není takové to sedávej panenko v koutě, už podle mě dnes neplatí, ten trh je obrovský, všichni víte, že jsou nepřeberné množství odkazů na kapely, všude kam narazíte, na internetu, na YouTube, i hudební odborníci samozřejmě nemohou sledovat všechno, takže dávejte o sobě vědět, pokud jen trochu můžete. Snažte se a pracujte na sobě, rozhodně se to vyplatí, což je vidět i nejenom na příkladu Midi Rugby Cat, ale i dalších kapel u nás, které se v zahraničí prosadily a vždycky zatím stojí jenom velmi těžká dřina a práce. Náhody existují, ale v tomto biznisu v celku málo, vždycky ta práce je víc. Já hrozně děkuji svým hostům, děkuji, že jste vydrželi, protože jsme přetáhli a jsem si toho vědoma, ale to téma je asi širší, ani jsme nečekali, že to bude tak široké a pokud jsou dotazy a věřím, že jsou, tak se buď hlašte, nebo se vrhejte na jednotlivé hosty, kteří tady jsou a sejdou po té spody a vím, že každému to není úplně příjemné mluvit nahlas, ale pokud má někdo hned otázku, tak se hlašte. Tak dobrý večer, já se chci zeptat z pohledu klubové kapely, která pár let hraje, jestli tyhle ty apely na hraní v těch zahraničních showcasech se vztahují právě i na lidi, kteří si vlastně všechno dělají sami, co se týká produkce, managementu, marketingu a tak dále. To šílený, je to prostě jako dělat dva joby najednou. Ale i takový blázni jsou. A chci se hlavně zeptat na to, co tady vlastně, myslím, nabrnknul pan Tomas. Jestli se toto, tato příležitost vlastně vztahuje i pro kapely, které nejsou zastupovaný žádným lidem. Já jenom krátce. Tomu klidně ráda taky něco řeknu. Já myslím, že se vystřídají skoro všichni tři hosté. Pong si vydal CDčko sám a všechno si dělal sám, když se dostal na Vomex, takže to asi platí a myslím, že Mary i Michal k tomu mají co říct. Jo, tak rozhodně cesta ke spokojený hudební kariéře nevede jenom přes showcase, to bychom tady lhali všem. A já sama protože se věnuju úplně asi daleko alternativnější scéně, ještě než která se prezentuje na všech možných showcaseových festivalech,
tak vím, že ta cesta vede i přes komunity a přes spojování se přirozeně s těma lidma v zahraničí a nemusí to být jenom přes showcaseový festival. Teď aktuálně jsem byla na berlínském festivalu CTM, který se zabývá zvukovým uměním a šílenou experimentální tvorbou, politickým uměním. Ale i tam funguje jistá infrastruktura a třeba se tam objevují podobné formáty jako na showcaseových festivalech. To znamená, že ten festival dává těm umělcům možnost setkat se s těma profesionálama a dát si s nima třeba to, čemu se říká speed dating, to znamená dát si 15-minutovou schůzku a poradit se s nima. Takže já myslím, že je to jenom o tom, kolik času do toho chcete investovat a čeho chcete dosáhnout. A pak si prostě zvolíte prostředky a buď to bude začínat Googlem a bude to končit skvělým noizovým labelem v Japonsku, který vám vydá kazetu, a nebo to třeba budete chtít na popovou scénu a budete chtít, aby vás hrály všechny velký evropský rádia a budete chtít být příští, já nevím, jak se jmenují všechny ty kopie, třeba Rihany, i takový existují a jsou úspěšní, tak prostě záleží na tom, co chcete, a pak se vybíráte, učíte se, vybíráte si ty prostředky, a určitě na začátku to může jít i bez manažera, ale hodně kapel prostě dojde k tomu, že v určitém bodě prostě potřebuje toho manažera a třeba je to jenom kámoš, který zrovna umí jenom tancovat a neumí na nic hrát a nakonec se z něj vyklube někdo, kdo vám za chvíli bude bukovat koncerty a naučí se to tady samozřejmě, co se týče toho oficiálního vzdělávání, tak tady prostě populární hudební scéna nemá šanci jít na nějakou univerzitu a tam se kromě možná tady ekonomky v Praze učit arts management nebo nějaký takovýhle věci, ale v zahraničí to existuje a na Google to existuje, tak je dobrý číst třeba ty věci. Tak já možná jenom k tomu krátce, že vlastně to, kam se chcete ubírat, si určujete sami a musíte, už to tady padlo, se rozhodnout, jestli jste ochotni udělat tu investici a počítat jako s tím vším, co vás čeká, když chcete proniknout na ten západní, ale cizí trh a je teda otázkou, aby na začátku jste si vlastně jako uvědomili, kolik zajíců chcete chytat, jestli náhodou třeba není dobrý se teďka soustředit a nějak se etablovat na domácím trhu a pak si to dát jako až následný krok, tu snahu proniknout někam ven. Garance v tomhletom biznesu nemáte nikdy žádný. Musí tam být hodně práce a i dávka štěstí. A zpátky ještě k tomu, jestli je potřeba label nebo ne. Jak jsem už říkal, můj pocit je, že u nás se na to ještě tolik jako nehraje. My jako na Nouvelle určitě nevybíráme kapely podle toho, jestli mají label a jestli za nimi je nějaký jako lobbying nebo není. Ale u těch cizích showcaseů třeba ta úloha toho labelu je vnímána jako mnohem víc, i když neříkám, že samozřejmě neexistují nějaké jako výjimky, ale vrátím se k tomu, určete si svý cíle a doporučuji spíš nějakou takovou jako postupný rozvoj, než jako říct si, jako vystřelím a budu hrát příští rok na Great Escapeu. Měli byste na to být připraveni, abyste vůbec jako tu šanci byli schopní vstřebat a využít. A my jsme dostali už tady pokyn z režie, že natahujeme opravdu hodně. Měl to být dneska takový jako drobný vstup do té problematiky. Určitě budeme pokračovat už nějakými jako konkrétnějšími záběry. Možná budeme méně ambiciozní v počtu hostů, abychom šli opravdu do hloubky. Dneska jsme možná nedali prostor každému tak, jak by si zasloužili. Současně se omlouváme, že jsme to natáhli, hlavně tady Michalovi, který byl taky na dvou židlích dneska, tak snad to tolik nevadilo. Pokud byste chtěli ještě někdo poslat nějaké dotazy, určitě je to možné. Můžete na naše e-maily, budeme se každému věnovat. Bára, která dnes přiletěla ze zahraničí a přímo šla na letiště sem, tak už se omluvila, říkala taky, můžete přímo ji taky kontaktovat s nějakými dotazy. Určitě se tomu bude věnovat. A rádi vás zase uvidíme při nějakém dalším workshopu, možná se budeme věnovat PR-ku, možná nějakým dalším věcem, už trošku do hloubky nějakým konkrétním tématům. Jsme moc rádi, že jste přišli v takovém počtu, že jste vydrželi i takto do pozdní hodin, už to musíme skončit, nebo by se tady asi spustil alarm nebo něco podobného, tak ať nevyvoláváme zbytečné zmatky. A děkuji ještě jednou všem hostům, děkuji Aničce, že to tady tak krásně zvládla. A
budeme se těšit příště. Díky. Děkujeme.